Vítáme vás u dnešních Uniudálostí. Dnes s Magdalénou Jandovou. I toto vysílání věnujeme především Ukrajině. Přes slovenskou i polskou hranici stále utíkají tisíce lidí. Humanitární pomoc tam posílají také studenti, někteří uprchlíky vozí do bezpečí do Česka. Na hraniční přechod do Vyšné Německé vyrazil i náš štáb. Co byste na závěr vzkázal lidem, aby přišli dobrovolničit nebo se zapojili? Podle mě jsem to, že je to velmi ušlachtilá služba. Nie je to len poviem kresťanská služba, ale služba človeka k človeku. Otvoriť svoje srdce, otvoriť svoj čas a poviem aj svoje financie, zrieť sa možno pohodlného života niekde, kde môžem ísť v piatok s kamarátmi na pivo, môžem ísť do kina, baviť sa a prísť tu naozaj na túto hranicu, vidieť ľudskú biedu, vidieť ľudské trápenie, tak to je taká, poviem, že to je odvaha. A som rád, že títo mladí ľudia sú odvážni a chcú vlastne prichádzať a chcú pomáhať. A verím tomu, že raz za to dostanú odmenu. Pomoct mohou studenti i přímo na univerzitní půdě. Nachází se tady totiž jedno ze sběrných míst. Podrobnosti přidá Monika Krejsová. V souvislosti s výzvou hejtmana Jihomoravského kraje vyhlásila Masarykova univerzita materiální sbírku, do které se mohli studenti, zaměstnanci i veřejnost zapojit až do pátku 18. března 2022. Sběrná místa, kam mohou lidé nosit věci na pomoc Ukrajině, jsou na rektorátu Masarykovy univerzity na Žerotínově náměstí a na univerzitním kampusu v Bohunicích. Na seznamu potřebného materiálu jsou lehátka, madrace, spacáky, polštáře, deky, lůžkoviny a hlavně hygienické potřeby. V případě darování lůžkovin a dek, které nejsou nové, musí být tyto věci čerstvě vyprané. Sbírka probíhá v koordinaci s iniciativou Brno pro Ukrajinu. Kromě toho si lidé mohou zapojit přes mobilní aplikaci Muni Pomáhá nebo využít její webovou verzi. Stačí vyplnit svůj profil a vybrat si v žádostech konkrétní pomoc. Studenti Masarykovy univerzity pocházející z Ukrajiny mají možnost nechat své příbuzné ubytovat na kolejích. Kapacity ubytování v Jihomoravském kraji a především v Brně se ale prudce tenčí. Zjišťovali jsme proto, jak je na tom s kapacitou ubytování univerzita. Kolik míst zbývá, případně jako je možné ještě ubytovat nějaké skupinky nebo spíš jednotlivce? Hotelová kapacita je úplně vytížená, na kolejích zbývá pro jednotlivce 37 lůžek. Jsou to převážně rodiny studentů. Zde na kolejích na Vinařské je aktuálně ubytováno 15 Ukrajinců ve studentských jednotkách a 24 dospělých s 13 dětmi je na univerzitním hotelu. Rezervace se provádí elektronicky prostřednictvím rezervačního systému. Pro Muni TV Lucia Farkašová a Natália Nečasová. Kromě toho různé fakulty stále pořádají debaty týkající se nejen války, ale také budoucnosti Evropské unie a bezpečnostní politiky. Záznamy poskytujeme i na našich facebookových stránkách. Například studentský spolek Security Outlines pořádá ve středu 23. března na Fakultě sociálních studií debatu o energetické bezpečnosti v Evropě. Bohatý kulturní program, zajímavé přednášky a debaty. To vše bylo součástí Masarykových dnů, které se uskutečnily letos v březnu. Smyslem celé akce bylo přihlásit se k odkazu patrona Masarykovy univerzity. Tomáš Garrigue Masaryk, patron univerzity a první československý prezident. Jeho památku a životní odkaz si již třetím rokem studenti připomínají v rámci Masarykových dnů. Letošní Masarykovy dny zahájilo slavnostní vystoupení mužského pěveckého sboru. Rektor univerzity pronesl slavnostní řeč a položil věnec na sochu Masaryka. Tématem celého ročníku bylo Masaryk a vzdělání. Univerzita v rámci Masarykových dnů představila publikaci o jejím kulturním centru. Brožura vznikla za účelem přiblížit čtenářům kulturní bohatství Masarykovy univerzity ve spolupráci s institucemi, jako je nakladatelství Muni Press nebo Mendlovo muzeum. Kulturní centrum v tuhle chvíli jsou v podstatě hlavně pracoviště, která ho obsahují, a ta publikace je logicky především představením těch příslušných pracovišť, to znamená archivu Mendlova muzea, univerzitního centra v Telči,
Češi a nakladatelství Munipress. Chtěli bychom, aby ta publikace vycházela minimálně jednou ročně, vždycky takto na začátku roku, aby prezentovala celý kalendář akcí a mohli se na to lidé těšit. A do budoucna třeba bude vycházet dvakrát ročně, aby se zase aktualizovalo v tom druhém půloletí, co se bude dít, nebo jsme se ohlédli za tím, co už se stalo. Součástí nové knihy je i pozvání na přednášky o otci genetiky Johannu Gregoru Mendlovi. Jehož ostatky začali vědci z univerzity zkoumat. Pro MuniTV Lukáš Pánek a Magdalena Jandová. Filozofickou fakultu Masarykovy univerzity povede v příštích 4 letech Irena Radová, vedoucí ústavu klasických studií, která na volebním zasedání akademického senátu fakulty získala 11 hlasů z 21 možných. Do funkce děkanky v úterý jmenoval rektor univerzity Martin Bareš. Expozice Mendl nadchla v Dubaji tisíce lidí. Až do 15. března byla na Expo 2020 v Dubaji k vidění výstava Mendl 200, na níž Masarykova univerzita představila otce genetiky. Nabízíme také ohlédnutí za hokejovým zápasem HC Muni a VUT Cavaliers. Ten se musel kvůli koronaviru už dvakrát odložit, proto jsme se podívali na to, co za organizací takového utkání stojí. Hokejové týmy Muni a VUT se konečně střetly v dlouho očekávaném zápase. Na úterní univerzitní derby čekala téměř vyprodaná Winning Group Arena. Příprava celé hokejové akce trvala organizátorům několik měsíců. Pracovat na ní začali už loni v srpnu. Odklad na březen jim vše ještě znepříjemnil. Tak co se týká organizace toho zápasu, tak ta už skupina, která na tom pracovala intenzivně, bylo asi 8 lidí. Tomu se samozřejmě přidali dobrovolníci a externisti. A plus jsme spolupracovali ještě so spolkami, které nám pomáhali s predajom lístkom, pomáhali nám s organizáciou študentského průvodu. Když to komunikujete, že už dvakrát ste preložili termín, tak niektorí ľudia sú nahnevaní. My by sme chceli nadviazať na tradíciu, ktorá tu bola v minulosti. Ako nový subjekt sme chceli priniesť späť to, čo už tu bolo a čo tu fungovalo. Do samotného zápasu vstoupili lépe Cavalieri z VUT, kteří se v druhé třetině dostali do dvoubrankového vedení 2-0 díky skvělým trefám Daniela Plítka. Masarykova univerzita ale dokázala ještě do konce periody odpovědět 2 zásahy Tadeáše Jakubce a vyrovnala na 2-2. Utkání nakonec dospělo až do prodloužení. Střetnutí obou univerzit bylo také specifické tím, že se jednalo o poslední utkání v základní části univerzitní ligy ledního hokeje. HC Muni prohrála nad VUT Cavaliers 2-3 a končí na 5. místě tabulky. Pro Muni TV Vladina Kovandová a Patrik Stankov. A i tentokrát jsme si pro vás připravili přehled nejzajímavějších příspěvků na našich sociálních sítích. Shrnula je Natálie Nečasová. Nejaktuálnějším tématem našich sociálních sítí je momentálně výjezd členů naší redakce na slovensko-ukrajinské hranice. Na instagramovém profilu Studexu, naší sesterské studentské televize, vám kromě reportáže přinášíme i unikátní záběry a informace z naší cesty do Vyšného Německého. Naleznete tam fotky z našeho natáčení, z uprchlických stanů a z příprav na rozvoz ukrajinských uprchlíků po Slovensku a Česku. Nabízíme vám také zákulisní pohled na střih tohoto dílu Uni událostí. Pro další mimořádný obsah a informace o našich cestách nás určitě sledujte i nadále. Tímto jsme došli ke svému konci a pro dnešek se s vámi loučíme. Přeji pěkný den.